Ahoj všem, jsem makléř Martin a dnes jsme v Mníšku pod Brdy, kde mám pro vás stavební pozemek. Pozemek má rozlohu 817 m2 a je východně orientovaný. K pozemku je vypracovaný projekt k dvoupodlažnímu domu 5+ KK o užitné ploše 180 m2. Pokud vás prezentace zaujala, budu rád, když mi zavoláte nebo napíšete a potkáme se tady na prohlídce. Budu se na vás těšit.